Hezký den, milí čtenáři. Připravili jsme si pro vás již 22. vydání týdeníku Jalovec. Přinášíme informace o vážné nehodě, která se stala v Lidečku, při které dva mladíci přišli o život a tři jsou ve vážném stavu. Můžete si přečíst o požáru ve Lhotě u Vsetína, nebo jak Vsetín oživí své centrum. Dozvíte se o tragédii, při které na Bystřičce vlak srazil muže. Také si můžete přečíst o pandemii, která ustupuje, nebo že ve Valmezu finišuje nová tenisová hala. Ani tentokrát jsme nezapomněli na děti, gurmány ani luštitelé. Příjemné čtení vám přeje Aneta Blahová. Najvěc bacilů zničí Gořálka, to je jasné. A najvěc informací je v Jalovcu. Jalovec vychází každé úterý.